Tak, dobrý den. Teď bych vám v tomto videu rád představil náš jeden z bestsellerů pro lidi, kteří chtějí biznesovou brašnu, ale kteří nechtějí úplně příliš formální brašnu. Je to brašna, které říkáme Business Messenger. Tahle ta brašna konkrétně je v 15-palcovém provedení. Tohle je brašna, kterou všichni trendsetři od Louis Vuittona přes Dunhill až po Pradu, prostě všichni, všechny velké firmy, už několik let naprosto jasně prohlásili za trendy pro moderního muže a gentlemana a je to náš bestseller taky. My jsme to pojali u nás ve Vršovicích v Brašnářské dílně. Brašnářství tlustí trošku po svém. Ta taška je vyrobená z prvotřídního materiálu, přírodního materiálu, není to žádná napodobení na kůže, není to žádná koženka, ani žádný polyuretán, který třeba uvidíte i u velmi známých značek, to známe LV, tak to je samozřejmě Polyuretanový zástřik. Že jo? Takže u nás e, na těch tašky používáme pouze třísločiněnou kůži z Toskánska, e, z Toskánské Meky koželuhu Ponte Egola. A ta taška je v podstatě e, velmi, velmi praktická. Je udělaná jednoprostorově. To znamená, že se do ní podíváme, tak ta taška je na všechny propriety. Dáváme do ní vypolstrovanou kapsu na notebook, dáváme do ní zabezpečenou kapsu a dokážeme na tuto tu část navěsit různé kapsičky, které si můžete u nás vybrat. To je vlastně ten základní rozdíl oproti běžnému obchodu. My nejsme obchod, jsme dílna. Vy, kdo nás znáte, už to víte. Vy, kdo nás neznáte, tak prosím vás, u nás brašnářství všechny věci děláme na zakázku, včetně této brašny. A ta brašna, její rozměry jsou popsané na internetu, ale je to v podstatě 15 palcová brašna, na šířku má přesně 40 cm, na hloubku má 10, pokud mi to 9, 9 a na výšku ta brašna má 25. A to je typický roz, rozměr 15 palcového notebooku. My jsme si tady připravili pro demonstraci takové typické manažerské propriety. Že jo? Takže co člověk potřebuje, chlap, když jde do práce. Mimo samozřejmě nějakých listů, papíru a tak dále. Potřebuje počítač, telefon, myš, peněženku a tak dále. Nabíječku. To všechno se do toho bez problému vejde, takže není problém, to tam. Složit všecko, tak peněženku, do, ideálně, pokud ji nenosíte u sebe, tak třeba do zabezpečené kapsy na zip. Jo? A všechny ostatní věci e, se do toho zkrátka vejdou úplně bez problémů. Ta taška je, prosím vás, v tom 15-palcovém modelu e, dodávaná s popruhem. Takže kdo chce, taky nosí v ruce. Kdo chce, taky nosí v ruce. Kdo ji chce nosit crossbody, tak může mít popruh. A já ho teď tady nemám úplně připravený, ale prostě e, není problém. Většina lidí ji nosí prostě v ruce. Jo? Ta taška má samozřejmě zadní a přední stranu, takže i na straně, kde e, si zvolíte Jestli teda chcete vepředu mít tohleto, někdo vepředu chce mít tuhle stranu, je to věc vkusu, tak tam je zabezpečená kapsa, my vlastně prohlašujeme u těch tašek tohleto za přední stranu. Dá se do té tašky razit i monogram, doufám, že ne, tu si tady nenechal Andrej Babiš, takže ta prostě je tady modelová, je to monogram AB, nicméně pokud by se mu líbila, tak samozřejmě si ji může koupit u nás a... V každém případě ta taška je velmi praktická, protože je svým způsobem velmi odolná. Je to prostě kožený materiál. Důležitá věc, důležitá informace, tady to u nás vidíte vlastně na té předváděcí stěně. My ty tašky vyrábíme z různých barevných variací. A ty barevné variace si můžete u nás na internetu www.brašnářstitlus.cz, případně na linku, který je tady pod tím videem, jak si zvolit. A e, ty kombinace můžou být buď velmi klasické, to znamená, to je typicky ten příklad, kde to je tmavo modrá, která jde až do černa. Ona určitě na té kameře bude vypadat skoro černě, ale je to hodně hodně tmavo modrá. A je to absolutně klasická kombinace, to znamená jednobarevná e, jednobarevná. A i držadla jsou jednobarevná a tak dále. Ale když budete chtít si u nás koupit něco extravagantnějšího, tak není problém. U nás vlastně udělat alternativu a kombinace zvolit si podle svého vkusu. Tohle je typicky extravagantní věc, kdy pán přišel a říkal: Já bych chtěl hodně ostrou modrou do koňakové a vzniklo z toho po konzultacích s našimi designerkami takováhle extravagance. Někomu se to líbí, někdo dá přednost spíš klasice. Takže. Děkuji vám za pozornost. Když budete mít dotazy, tak prosím pod toto video, anebo na našich webových stránkách www.brašnářstvítlustý.cz. Tam je stálá služba v pracovní dny od 9 do 6. A tam se můžete zeptat, rádi vám odpovíme, buď na četu, na telefonech, kontaktech. Případně je možný udělat i videohovor pro tyhle ty dražší výrobky. Teď na to koukáme v roce 2020, je korona období. My děláme i to, že děláme videohovory, protože naše dílna je zavřená. Kdo by se pořád ještě cítil, že mu nestačí ani takovéto video, aby si dokázal ten výrobek prohlédnout, tak je možné udělat speciální videohovor. Jsou tam všude čísla, takže se neobávejte. Rádi vám uděláme takovou službu, abyste byli spokojeni. Mějte se pěkně, nashledanou.